Nazdar kulišáci, já jsem Majo, dneska mám tady takový nezvyklý videjko a to je tak, že ukážu vám, na co hraju, s čím hraju, to znamená činely, blány, bicí a paličky, takže takhle tu sestavičku moji vám ukážu všechno. Je to jedno z takovýchhlech těch ukazovacích jakoby videí, kdy vám budu ukazovat, na co hraju, jak nahrávám a takovýhle věci. Takže tohle bude i do budoucna takhle, takže se můžete těšit i na příští díly. Ale teďko jdeme teda na moji soupravu. Moje první bicí byly Mapex Tornada, ale později jsem je vyměnil za Sonor Essential Force S Drive a ty se vyznačují tím, že mají nižší tomy a hlubší kopák. Bicí jsou vyrobeny z březového dřeva a jejich průměry jsou přechody 10-12, kotle jsou 14-16 a kopák je 22. Jak si můžete všimnout, tak bicí nejsou v originální barvě. Mám je totiž nasprejovaný od mistra Zadka, který mi je takhle pěkně udělal do tyrkysové barvy, do fejdu s černou a ještě k tomu tam mám ostnatý dráty. Jako nejkrásnější kousek tady z celé téhle sestavy je snare, Benny Grab od Sonoru, je to 13, je z bukovýho dřeva, a tady zvenku je skandinávská bříza a ten proužek je z bubungy. Je to prostě univerzální snare, dá se použít na všechny žánry, což znamená jazz, rock, metal, funk, úplně všechno. A je to prostě, jsem na něj hrdý, je to můj nejhezčí kousek, nejdražší kousek, nejspíš taky. A jsem rád, že ho mám. Na všech bubnech používám blány od Evoncu. A na dvou tomech a na dvou kotlích tak mám tady ty pískový onyxy, pak mám na kopáku, tak tam mám E-Mat Heavyweight, mám tam i tlumící proužek, takže to líp mlaská, tlumí a všechno. Pak tady mám na snaru a tam mám General Dry, nebo taky pískovou. Teď se přesuneme na činely. Takže skoro všechny činely, co tady mám, tak jsou Istanbul, Agop a Xizist řady. Mám tady Hajtku, což je 14, pak tady mám dva Crashe, mám tady 18 a 19, pak tady mám Chinu 16 a Raid 20, pak mám ještě teda Splash, takovej prťavej, osmičku, někdy ho střídám teda s desítkou, protože je, že jo, malej, tak se někdy netrefím. Potom, tak jsem si tady po domácku udělal stack a to mám udělaný ze dvou Splashů děrovaných. Jeden je Xizist Ion a ten druhý je nějaký rozsekaný Paiste, taky 12. Pak tady mám Bell od stagu, jen takovej prostě na doplnění, na cinkání. A jako poslední to tady celý doplňuje tahle Extreme Metal China od Mainlu. Je to Classic Custom, takže tak. A čím do toho bouchám, do těch bubnů? Správně, uhodli jste to, jsou to paličky. Jako paličky používám Habrový airsticky, jsou to 5Bčka, vážej tak 60 gramů průměrně, jsem s nima strašně moc spokojený a jak si můžete všimnout, mám na nich i vlastní potisk, čímž moc děkuju airsticku, že mi tohle umožnil. A pak tady mám takový, dejme tomu blbůstky, který používám jenom párkrát do nějakých videí a to jsou bambulky takový od Balbexu. Ty jsem použil jenom do vánoční písničky, zatím moc nějak jinak ne. A pak tady mám štětečky od Balbexu, kterými byly darovány přímo z Londýna. A ty jsou fajn, taky jsem je teda použil zatím jenom jednou, ale jsou super, takže jsem za ně rád. Na závěr bych chtěl poděkovat mým partnerům, kteří mě strašně podporují. A to jsou bicí Sonor, Činely Istanbul, Sonor Istanbul, dohromady Sonorista a to jsou fakt skvělí chlapci, kteří jsou strašně vstřícní, jsou fakt super, takže na ně se kdykoliv můžete obrátit, když budete něco z tohohle sortimentu potřebovat. Potom chci poděkovat airsticku, díky kterým mám právě paličky a mám ještě i skvěl takhle s potiskem vlastním, což jim fakt chci jako moc poděkovat, je to super, jsem za to fakt rád.
A pak bych chtěl ještě poděkovat Bicí Outlet, který mají fakt super zboží u sebe na skladě. A díky nim mám třeba obaly na všechny tyhle bubny. Děkuju moc, že jste tohle video dokoukali až do konce. Můžete se těšit na další díl, kdy budem ukazovat audio a video, neboli mikrofony, kamery a tady ty věci. A jo, díky, že jste tohle dokoukali a uvidíme se někdy příště. Čus.